Co robíš dneska? Ale. Nazdar. Co tak asi dělám, když mám hadro na večeru? Ty pajtaš v lupy? Se? Se máš v lupy otázky? Nevím, čistíš? Komaro. A co to bude teda? Bude komaro. Na srazy. Ze srazu. Osražené. Sražené. Mám sražené v trenkách. Poskej do Marie, komoru, na vězdy. Na hlasičské. Nevím, prostě robíme teď také kamaru, je to projekt. Jmenuje se to projekt Hadra. Rozumíš, to ty všechno spravíš. Začínáme právě lakem. Pojď blízka se podívat. To chci vidět. To vítr, že? Tak trošku. Jo? Renovace Hadru, nepotřebuješ vůbec nic. Stačí dešťová voda. Trochu hadry, samozřejmě navlhčené. A čistíš. Můžeš jakékoliv auto čistit, to musíš jenom Camaro. Jo? A je to lepší předem to vůbec nenamočit, protože ono vlastně, když to předem namočíš, to pak můžeš krabat. Takhle to neškrabe. Ne, ne, vlhká hadra, neškrabe ti. Neškrabe ti někdy vlhké ty trenky? Neškrabou. Občas. Co je super? Kritérok. 67. Já říkám, že jo. 67, jo? Když lepší. Někdy, jo. Co je na tom super? Nic. Že přijedeš, vystupíš, ukáž hlavně, jak nastupíš. Takže když přijedeš na třeba na ten sraz, už se strašně těšil na to místo, jak zaparkuješ, jak prostě vystupíš, pak si tam sedneš někde, tak si myslím, že budeš nejrychlejší jakoby takový rychlík, co se týče odpočinku, protože ty vylezeš, jak přijedeš, rozumíš? A první, co uděláš, tak zrobíš, nesmí tam být samozřejmě ten asfalt, nová volán, a hned sedíš, jo? Málo, když se stále někde na nějakém sraze, třeba na tuning sraze, nejezdím. Jo, tohle je jako fajn, ale jo? Myslím si, že dojet na ten sraz v té poloze, v jaké jsi byl vevnitř, nebude úplně pohodlné. No... Teď mi se sedí dobře, či jo? No teď jo, ale předtím, jak jsem tě tam viděl... Jo, tak ukáž to ještě jednou. Máš kyfozu? Nebo jako takovou, jak máme my, když se hrbíš? Ideální stav. A víš, kolik lidí dneska má kyfozu? Všichni. Skoro. Tak může zát ty nožky. No. A bude určitě někde nějaká soutěž. Nejlepší sedátko v autě. To jo, no. Vím, že jo. Vyhráš pohár. No, Třešňovi. Normálně, na Višňách. No. S hrachem. Byl jsi na Višňách? Nebyl. Na hrachu, že? Na hrachu. Čem jsi tu věc? Nevím. Právě mě by zajímalo... Ty jsi byl na tom hradě Hrach? Jo, byl jsem. Na Hrachu? Na Hrachu. No, pěkný hrad. Je to menší. Jo. No, tak teď by mě zajímalo, jak budeš brzdit, přidávat plyn a podobně. Normálně, přidávat plyn budu, když je to tam blíž, až tu bude plyn, tak budu normálně tak přidávat. Jo. Ale křeš do čelisti mě vzala. To už po druhé dneska. Takže já možná... No a takhle, můžu být skřiva, víš? Tak se můžu v klidu dívat. No, brzda levou nohou, to je jasné. Je to poměrně hodně pohodlné. Jo, však to nebude jít daleko na ten sraz. Jaké jsou nejbližší srazy? Nevím ještě, že? Těžko říct. Ale ono tak jako myslím si, že... Kolohá prý, ten výhled si myslím je dost jako takový stíž. Jako těch 300-400 km si myslím, že je v pohodě. Jako, jo? Jo, jo, to není daleko. Jo? Ale míň bych nejel, třeba taky 40-30 a to zavání pruserem. To jo, to by tě mohli volet záda. Tak to, jo, čím víc kilometrů jedeš po té poloze, tím víc si na to zvykneš. No ale rozumíš. No, pak už budeš tak chodit. To máš úplně přímo na ten sraz. Akorát vadí, že to je nízké to auto. Když se to vytahuje, to ještě musí vyladit. Já jsem tak říznutý. Nožky. Přijedeš na ten sraz, no ale... No jo, ale... To nejsem postižen, ne, kde? Když pak uřežeš... Když uřežeš ty nožky, tak potom na tom srazu budeš vypadat jak idiot, že máš uřezané nožky na židličce. Tak to uděláme na bounty, normálně to bude sklapovat. Že to bude sklapěcí, jo. Takže jak přijdeš se nešli, tak se zbudíš. No, nesmíš se moc opřít. Ne, tam bude aretace. Takže ideální, je to pro jednoho, protože židly jsou drahé a možná to uděláme pro dva. Stejně tak. S pochybou, že by někdo chtěl jít se mnou, jo? Protože ta poloha je, vole, taká fajná. Když si truhláš, tak bys mohl jednu židli vyrobit, ne? Jo, já vyrobím z truhly. Ze svojí. Já už mám nachystanou truhlu. To je pěkná židle. Pozor, z strany si pojď, jak to vypadá. Ještě vezmu to sklo možná trošku. Je tam mají okno. Je. To je pěkné. Pěkně jsi to umyl. Pěkné.
To víš, na večeru, no jo. To má také bantamové kola, jaké si. Bahamové? Bantamové. Bantamové, to jsou bantumí, ty jsi hrál někdy bantumí na Nokii? No, asi ne. Neměl jsi hry? Kouka vítr, já nevím, jestli to bude slyšet, ty rozhovory. Jo, takže, tu je dňůrka, na brčko. Malinko, to je větrání. To je chlazení brzd. To je chlazení brzd. Má to brzdy? To má bublové, hej, to má bublové. 67 rok kamarou mělo bublové. Hej, vepředu, pozor. Nějaký kotouče, co máš hned si jet, ty bubínky. Nejlepší slyšíš potom. To je pro klompolca. Jo, klompolc, my tě zdravíme. Kupíš potom si, tež kamarou, bublové? Bubínkama. Stejně nikdo neví vlastně na těch, kdo to sledují, kdo to je, ten Jan Klompolc. Musíme to, už jsem říkal jméno i příjmení, musíme ho nějak zveřejnit. Kapelník. Ne kapelník? Nebo jo, kapelník a klubovník. Ne, kapelník není, ale má kapelu. Jo, a je klubovník. A je to ještě klubovník, bubeník, taky šmejdil, on kaj si vždycky vyleze, šmejdí, jde se projít. No. Jo, většinou je sám, hodně sám chodí. No. Bude radosti na starém delidle. Čus. Pozdravíme ještě aj toho Robina, bez komprese. Když už tady, tak zdravíme. Potom ještě babičku pozdravím a tetičku. Ale Robina zdravíme. Máme tady ještě furt taky žlutý rinkompresor, kdyby si to chtěl spravit, k mně přijeď. Máme k tomu i náhradní díly, vzduch, elektřinu a... A pak už jsme tam měli jeden motor bez komprese. Jo, jeden motor máme, ukážeme bez motor nebo zůstaneme u kamara. Každopádně je bez komprese, jo? Je bez komprese. Odkaz bude pod videem, na kluky. Nebo na kluka vlastně už asi jenom. Protože ten druhý nechce natáčet. Ne? On je zhnilý. No, tak to je škoda. A kam jdeš teďka? Nevím, na ten motor, ne? Ne. Takže co máme na tady ten motor? Tady je motor, to je V8. No. V8 pěkná. A kolik má koní? Jednoho. Jednoho koně má. Jednoho vola. Jednoho koně a jednu židlu. Jo, ta židla ještě má dalšího koně. Jo, to je celé také stado koní tady. No, pěkný motor. Ještě přeleštím to výko, víš, to jedno a bude to hezké. Jo. No. Jo. Gumí. Zanovní celkem. Barum. Bridič. Nemůžu to přečíst, to je, vole. Barum Břídil. Aha. Komp, TA. Lomeno. Vymačkutí kousek hadry. Já nemám to úroveň dneska. Nemám, ne, ne. Tak to slabší. Je to dost slabé. Slabší. Takže zakončíme to tím, že si složím hadru. Stočím si ho do kapsy, vlhku, jo? Protože ona mi tu kapsu vyčistí, já jsem tam měl dost peněz a teď už zase nechci mít peníze. Takže jo, a už mají vyčištěné, dívej, už nemám ani korunu. A včera musím dorovat, abych zase měl peníze. Takže čus. Takže děkujem za pozornost. Super.